Takže asi můžeme začít, asi to nebudu Jo, zdržovat. takže asi pro poučení vypadá to, že to bylo uzamknutím uživatel, že, ne, že přesto, že měl práva přednášejícího, tak ještě byl uzamknutý. Dobrá, tak tím, že jsme přišli o pár minutek, stejně bych neměl moc k tomu, co říct, protože na tom úvodním slajdu vidíte to podstatné a zbytek se dozvíme v přednášce, takže předávám slovo. Dobrý den, vážení. Děkuji moc za slovo i za prostor tady ukázat něco z toho, co jsme v Pražské datové platformě vybudovali, respektive používáme Mapbox JavaScriptovou knihovnu pro web. A tak nám přišlo vhodné se s vámi o to podělit. Loňský rok jsme byli také přítomni na OpenAltu prezenčně. A tam jsme víc povídali o té pražské datové platformě. Dneska se podíváme spíš na ty mapy a jak je používáme. Ještě představím sám sebe. Já jsem zaměstnáním operátorové ICT, což je pražská městská společnost. V podstatě jsem analytik a vývojář zaměřením. Ten projekt vznikl téměř před 3 lety. A zabývám se především tím, že data analyzujeme v Praze, ať už o tom, z jakého ranku ta data jsou, to se ještě rozpovídám, nicméně jde vždycky o to, nějak ta data získat, takže integrujeme třeba nějaké systémy nebo nějaká API rozhraní, případně ta data potom nějakým způsobem dáváme na web, aby z toho někdo měl nějaké informace, nějaké know-how. Takže skrze systémy v Praze, těch, kterých je opravdu mnoho, dostáváme k odborníkům, případně k nějakým i veřejnosti, ta data v nějaké srozumitelné podobě. Tak, jo, ono se to pomalu načítá. Co se týče toho, co vlastně v té Praze děláme, tak když si představíte obecně chod města, tak je to od financí po dopravu, po zeleň, po správu majetku. My neříkáme, že děláme úplně všechno, ani nechceme být nějakým centrálním mozkem Prahy, ale chceme být spíš takovým komunikačním prvkem, protože Praha má těch společností mnoho, opravdu jsou to desítky společností, které se starají vždycky třeba o konkrétní jednu věc. Dejme tomu dopravní podnik samozřejmě má na starosti prostě veškeré zajištění spojů. Potom tam máme třeba TSK, což je technická správa komunikací, stará se prostě o infrastrukturu. A částečně je to dáno historicky, ale prostě se ty společnosti vyvinuly tak, že si řeší vždycky tu svoji oblast a nějaká ta horizontála mezi nimi v té datové oblasti moc nebyla nikdy. Jo? Takže spolupracovali na jednotlivých projektech, tak tam samozřejmě nějaký přesun know-how byl. Nicméně ta datová platforma má právě za cíl, my jsme jedna z městských společností, má za cíl právě jako je spojit a udělat prostě nějakou jednotnou bázi pro sdílení know-how především. Co se týče toho, jak to rozvrhneme, tak malinko nám utekl začátek. Nicméně ten první blok jsem se chtěl věnovat úvodu obecně do map a protože nejsem kartograf, takže vám nebudu tady snažit dělat nějakou velkou přednášku, jenom si představím nějaké základní pojmy toho, co, když pracuji s mapou, tak co bych asi jako měl vědět. Pak se podíváme rovnou na ten Mapbox, což je teda technologická nějaká pomůcka nebo nástroj k tomu, abychom ty mapy nějakým způsobem zobrazovali na webu, případně i někde jinde. A podíváme se na to, jak vlastně s tou mapou, jak tam vlastně data zobrazovat, jak ten uživatel s nimi může interagovat a vlastně nějakým způsobem data, nějaké informace z toho získávat. A nakonec podíváme v té poslední 4 hodince, nebo možná i méně, uvidíme, jak nám to vyjde, k tomu, jak s daty pracovat. To znamená, dostanu nějakou hromadu dat, dejme tomu polygony všech městských částí nebo všech okresů v České republice. Potřebuji s tím něco počítat, jak to dělat, jaké nástroje můžu zvolit. Takže potom se podíváme na tu backendovou část toho samého. Tak. Když si podíváme na mapy, tady vidíte na ilustračním obrázku jednu z nějakých prvních map. Vidíte, že prostě ta snaha vždycky byla to nějakým způsobem zobrazit a ne vždy se to
povedlo a je pravda, že dodnes vlastně nikdy se nám to jako nemůže povést ideálně, tak aby to prostě bylo nejvěrnější. Bohužel realita taková, že země není ideální koule a od toho se odvíjí vlastně všechny další problémy. Jo, já musím vždycky počkat, protože se to překlikám a trošku později. Co je teda hlavní úkol, když chceme vytvořit mapu, tak my potřebujeme převést vlastně nějakou tu fyzickou reprezentaci té zeměkoule do 2D mapy, do obrázku. A nebudu dělat žádný dlouhý úvod k tomu. Nejdůležitější, co je, si zapamatovat, tak je takzvaný pseudomerkátor, což je název jedné z možných projekcí. A představte si to tak, že opravdu vezmete tu zeměkouli a potřebujete ji nějakým způsobem rozložit na papír, jo? V podstatě nějak jak otisknout. Takže se k tomu používá nějaká projekce. Tady vidíte, že ta merkátorová ta používá vlastně válce, respektive potom ten válec se vlastně rozloží do té 2D mapy. Co je ten pseudomerkátor, to jsem zmínil především proto, že se s ním můžete setkat na všech běžných webových mapách, od Google až po Apple, až po samozřejmě OpenStreetMapy. Tak důležité ale je, když se podíváte na to, jak se projektuje na ten válec, tak nejvěrnější, vlastně tam se to dotýká v tom rovníku, tak tam to samozřejmě, to rozobrazení té mapy bude nejvěrnější, nicméně směrem k těm pólům to samozřejmě bude trpět nějakým zkreslením, takže tady jenom ukazuju, tak na Wikipedii jsem našel takový pěkný GIF, kdy tady ukazují ty dva slajdy. Jeden je ten, jak se to zobrazuje vlastně na tom webu a vpravo vlastně to, když se nějakým způsobem zohlední ta reálná velikost. To znamená, podívejte se, jak máme velké Grónsko a samozřejmě tak velké opravdu není. Takže to je taková věc, že všechna ta projekce, jak jsem říkal v úvodu, tak ta projekce samozřejmě přináší nějaké zkreslení. Co se týče toho pseudomerkátoru, je to opravdu to nejdůležitější, protože s tím pracují ty webové mapy. Tohle to vidíte, když si zadáte maps.google.com a on s tím vlastně nějakým způsobem přišel, oni dělali první ty mapy, takže se to vlastně uchytilo, tohleto zobrazení, ale dneska už vidíte, toto je trochu jako přehnané tvrzení, že s tím začíná odcházet, ale máte tam třeba možnost si kliknout vlastně na to zobrazení 3D, když dneska ty technologie to umožňují, jich prostě takovýhle jako pokročilý vizualizace toho té mapy, takže naopak vlastně vám to potom se snaží zase zobrazit zpátky, tak jak to v reálu vypadá, v reálu teď zase v úvozovkách vidíte, že to je jako ideální koule, takže úplně to není nějaký úplně nejvěrnější opět, ale zase vidíte potom, že jak to potom s tím Grónskem například je. Jdeme dál. Když máme tu mapu, teď myslím tím opravdu kus papíru, na který je pokreslený, tak ještě nám jako, ještě potřebujeme se samozřejmě nějakým způsobem udat naší polohu. Takže na to tam zase těch systémů je obrovská řada. Já zmíním pouze dva. Jeden je ten nejznámější a to je pomocí zeměpisní šířky, zeměpisní délky. A to je to VGS-84. A pak ještě zmíním jeden důležitý souřadnicový systém, který vznikl v nějakých 20. 30. letech u nás, v Československu, který byl používal trošku jiné zobrazení než ten Mercator. Takže ta mapa si můžete všimnout, že když vidíte Českou republiku, tak ona je taková trošku natočená naprava. Tak to je právě díky té projekci. Ten tvar samozřejmě taky trošku jako jinak, prostě má jiný tvar, než ten, co potom vidíte obyčejně na Google mapách. A má jiný souřadnicový systém. Takže to je ten souřadnicový systém STK. Takže tady vidíte, je to prostě v jednotkách, které jsou pozor v metrech, tady to je ve stupních. Což v těch metrech samozřejmě můžete říct, že to je docela výhoda, protože se dá potom jednodušeji vlastně počítat třeba vzdálenosti než těch stupňů. Takže tohle je systém, který ještě stále přetrvává v českých systémech a slovenských systémech asi taky, geografických, takže je nutné na to pamatovat a vědět případně, jak se k tomu zachovat. Máme skvělý nástroj na převod vlastně mezi těmi souřadnicovými systémy.
ten je psán JavaScriptu, tady máte odkaz, když tak, tak se na to můžete podívat. Je to důležité, protože v opravdu plno zdrojů ještě prostě používá tohleto, a ne prostě ty klasické GPS, když to tak řekneme. A i poslední věc, která je k těm mapám, říkám, že nejsem žádný kartograf, nečekejte žádnou velkou přednášku, ale je to důležité, je to, že Google používá pro těch zobrazení map, on vám nikdy nestáhne kompletně celou tu mapu, ale zobrazuje vám nějaké dlaždice těch map. Takže je důležité vědět na základě toho, jak jste vlastně zazumovaní, jak jste blízko k té mapě, tak si můžete vyžádat vlastně dlaždice, které on vám pošle. To znamená, pokud se opravdu odzumuju až sem na nulu, tak on vám musí poslat vlastně celou tu dlaždici. Pokud jsem zazumuju tady prostě na Evropu, tak on vám pošle vlastně dlaždice, které jsou vlastně jenom tady v tomhletom rámci. Jo? Takže prostě tam funguje nějaký takovýhle loading. A důležité je vlastně to, že teda máme zoom a potom jsou vlastně koordináty těch dlaždic. Budu o tom totiž ještě mluvit. Pokud byste stavili vlastní server nebo používali nějaký cizí, tak on zpravidla používá to tak, že se zadává úplně obyčejně, jako když si představíte restové API, mám nějakou adresu, lomítko zoom, což je to číslo 0, 1, 2, 3 až dejme tomu 16. A X je právě ta souřadnice toho jednoho, nebo respektive prostě XY jsou ty souřadnice potom té dlaždice. Tak, je to důležité, ty formáty jsou map vector tiles, jsou to vlastně dlaždice vektorové zpravidla, ale je možný vlastně použít i rastrový. Je to vlastně v podstatě jedno. Dřív se používali rastrový, dneska už jak se ten vektor, jak pokročili ty webové aplikace, tak dneska už není problém prostě vykreslit cokoliv v prohlížeči v podstatě. Tak, ještě o tom asi bude trošku řeč, teď nevím, jestli to dobře hodil. Tak. A teď se vrhneme už rovnou na ten Mapbox. Mapbox je proto, protože to je open source. Ještě určitě můžete potkat například knihovnu Leaflet. Nicméně my se podíváme na ten Mapbox, protože on nabízí opravdu velké množství přizpůsobení té mapy a opravdu tu interaktivitu s tím uživatelem má zvládnutou na jedničku a jdou v tom dělat opravdu pokročilé ty aplikace. Mapbox samotný, abych úplně nekřivdil, není to jenom ta webová mapa. Oni nabízejí vlastně celou plejádu produktů, ať už je to nějaké apíčko na vyhledávání, nebo že vám poskytuje vlastně navigační kroky, případně tady vidím, je tady studio, kde si vytváříte vlastní mapy, o tom ještě bude řeč, nějaké zpracování dat, případně rozšířenou realitu pro mapy. Jo. Samozřejmě něco je určeno pouze na nějaké platformy, dejme tomu ty AR, ty jsou asi doménou spíš těch mobilních zařízení, ale v podstatě nechci právě říkat, že ten Mapbox je jenom prostě mapa, je toho dneska už mnoho víc, snaží se prostě úplně na jiných ještě působištích vytvářet další služby. My se budeme bavit hlavně o těch mapách a o tom studiu, kde si ty mapy můžete nějakým způsobem vytvářet. Co je důležité říct tak, že ta služba, vlastně ty servisy, ty webové servisy, které vám prostě poskytují nějaká data už anebo něco vypočítávají, tak jsou v podstatě placený, samozřejmě to oni mají nějaký provoz u toho, takže nicméně to až od nějakého objemu celkem velkého, to znamená, je tam, počítá se to na nějaké třeba ty mapy, co počítají na to, na počet vlastně načtení těch map, je to tam samozřejmě nějaká terminologie a nějaký jakoby výpočet ještě zatím, co je jedno načtení mapy, ale v podstatě máte třeba, dejme tomu 100 000 na měsíc těch načtení, to znamená, pokud nevytváříte aplikaci produkční pro desítky tisíc uživatelů, kteří to používají ty mapy v tom denně, tak to v podstatě nemusíte řešit. Důležité ale je, že pokud byste vlastně se rozhodli, že nechcete používat jejich APIčka, teď zjednodušeně APIčka, prostě jejich služby, tak ty nástroje jsou vlastně open sourceovaný, to znamená, vy si to nemáte vlastně žádný jako zábrany k tomu, abyste si to nemohli nasadit u sebe na serveru, spustit si to, nahrát si tam vlastní mapy, klidně teda OpenStreetMap, alebo cokoliv vlastního, klidně rastrový mapy, co si nafotíte z letadla
a můžete si to vlastně používat sami. Jo? Takže to není to úplně taková, jednak to opravdu jsou dost benevolentní a za druhé není to vůbec problém vlastně to vzít a používat to mimo. Samozřejmě za podmínek, ale jsou to, je to všechno v nějakých otevřených licencích. Tak. Co se týče toho principu, jak ty mapy, a teď už se bavím pouze o tom produktu pro ten web, jak zobrazovat mapy na webu. To se jmenuje teda Mapbox GL.js a je to ve své podstatě takový Photoshop. Opravdu si to můžete představit, tady to je snímek z toho studia, kde si vlastně můžete vytvářet podkladové mapy. A tady vlevo, když se tam přihlásíte, tak vidíte desítky vrstev. A ty vrstvy jsou vektorové, v podstatě vektorová data. Ať už je to prostě výplň tady rybníku ve Stromovce, nebo jedna linie, která tady má představovat tunel, tak to všechno jsou v podstatě nějaká vektorová data, která se jenom nějakým způsobem zobrazují. To znamená, opravdu je to opravdu jak v tom Photoshopu, nahraju si tam nějaká data a nějakým způsobem je ostyluju. Funguje to opravdu tak, že existuje jeden zdroj, ten může být použit pro v podstatě N vrstev. To znamená, já můžu vzít tady třeba linii té řeky, nebo dejme tomu ulici, jednou použiju ty body jako tlustou čáru, jednou použiju jako ještě tlustší a tím vytvářím třeba ty kontury té vozovky, jo? Takže té okraje a jinou třeba barvou. Takže takhle s tím budeme i my pracovat, nebo když si ukážeme nějakých pár příkladů, tak takhle s tím budeme pracovat my. Co si vidíte, třeba tady jsem do tohohle bodu na ten most jsem hodil kurzor, zobrazil se mi, že tam jsou čtyři vrstvy, je tam ta řeka, je tam ten most, je tam pod tím úplně nějaká podkladová barva té země, tady je zrovna takováhle ta hnědá. A ještě tam je vlastně ta řeka dvakrát, jednou je právě vyplněna a druhá je ta kontura ještě té řeky, to znamená jako břeh v úzovkách. A kromě toho, to samozřejmě nabízí ještě nějaké nativní komponenty, o těch bude řeč. Nativní komponentou myslím to, že třeba marker na mapě nebo pop-up na mapě nebo tyhle ty controls prostě vpravo nahoře, tak to jsou nějaké jakoby komponenty, které prostě tam si můžete přidat, klidně nastylovat, ale především jakoby nastavit a jsou tam prostě nativně v tom, takže to trošku je mimo vlastně to, co tady zobrazujete na té mapě. A ještě poslední, a to nejdůležitější asi pro tu interaktivitu, je tam samozřejmě plno vlastně API v té knihovně, které vlastně vám říkají, uživatel klikl, uživatel se pohnul, přístup k té kameře, ale to si ukážeme v těch bodech, asi nebudu prozrazovat všechno, to si teď projdeme. Když říkám, že to vypadá jak Photoshop, tak opravdu nejsem daleko od té pravdy, protože podívejte se, třeba tohle je jeden styl, který prostě dokázal nějaký uživatel vytvořit OpenStreetMap z dat, jo. To znamená, on vzal všechny ty vektorová data, namaloval je nějak a vlastně z toho udělal takovou komiksovou mapu. Jde opravdu s tím udělat i třeba starou mapu, která vypadá jakože na pergamenu. Opravdu si s tím jde vyhrát. Tady jsem udělal odkaz přesně na tuhletu mapu. Když se tam podíváte do galerie nebo na Twitteru, je nějaký speciální hashtag na styly Mapboxu, tak tam je tam opravdu strašně velká galerie všech možných stylů. A to je vlastně jednoduše použít. Je to v podstatě jeden konfigurák JSON. Jo? To znamená, jak má ten, ve který říká, tady takhle má vypadat prostě, má mít černý kontury dálnice, žlutý prostě střed. Pak les má být takovejhle, nebo nějaký, já nevím, jestli tam jsou lesy, je tam zeleň a les podle mě rozdělený, jo, třeba, tak to se může taky stylovat jinak a tak podobně, jo. Fonty se dají vlastně nahrát i úplně jiný, tak podobně. Takže to je jenom takový, že kam až vlastně to lze posunout, jo, to znamená, tam ty možnosti jsou opravdu velký. Podotýkám, že tohleto jde vlastně dělat s těmi vektorovými mapami, nikoli s těmi rastrovými. Rastr už je vlastně převedený do těch pixelů, to už těžko jako nastylujete a změníte font, takže v tom je obrovská výhra toho vektoru a těch OpenStreetMap. No a teď se podíváme na to, co vlastně dát na ty podkladové mapy. Nebudeme používat tu komiksovou, použijeme obyčejnou základní, co tam je, ale budeme se snažit tam dát nějaké naše data.
A já jsem přemýšlel o tom, jak přistoupit k tomu demu tady a vymýšlet vlastně nějaké ukázky. Nicméně na stránce mapbox.com je právě pro tuhle tu knihovnu plno už ukázek vlastně hotových. Já jsem si říkal, nebudu vlastně předělávat to, co tam mají, nicméně udělám vám v rámci těch asi 10 minut, které na to vlastně teď máme, tak vám udělám takový rychlý průchod všemi těmi exemply, tak abyste třeba viděli, co tam vlastně všechno jde. Jo? Opravdu jsem to prošel skoro všechny ty příklady a vytáhl jsem to, co byste jako měli vědět, že to umí. Jo? Ten první příklad, něco si otevřeme a ukážeme si to jako rovnou i v tom kódu. A nicméně tady možná teda začneme, protože je to. Teď nevím, jestli jsem schopen tady na to klikat. Jsem schopen klikat teď na ten odkaz, nicméně já si ho teda vytáhnu zvlášť. Pardon, asi sekundu. Sdílím vám ještě obrazovku. Tak. Takže když ten odkaz zní teda mapbox.lomeno example, tu prezentaci určitě budete mít na OpenAutu, takže tam potom jsou ty odkazy přímo rovnou do toho. Zatím tu sdílenou obrazovku nevidím. Pardon, ještě jednou. Teď už se to povedlo? Už se to povedlo. Děkuji za upozornění. Tak ten první příklad je vlastně tady z toho default markeru a jenom si na tom vysvětlíme. V podstatě nemá smysl, abych já vám vás tady učil vlastně všechny ty příklady. Opravdu mají tu dokumentaci velmi dobře udělanou. Účelem tohohle je, abych já vás rychle provedl tím, co vlastně tady můžete ještě najít. Jo? Takže vlastně to třeba bude inspirovat, pak se na to podíváte, já se nemůžu vědět, co vás třeba zajímá nebo jaká data zpracováváte. Takže ani nemá smysl, abych vás to vlastně učil úplně všechno nebo učil, vůbec vám to ukazoval. Prolítneme vlastně ty hlavní funkcionality. V podstatě k rozběhnutí té mapy nám stačí jeden kontejner HTML, který vlastně tady potom máte referencovaný a použití JavaScriptu a vlastně stylu od té konkrétní verze toho mapboxu. A pozorně, tady to je vybrání toho stylu, to jsou ty podkladová data, která, jak jsem říkal, můžete mít klidně v komiksové variantě. Nastavíte, kde má být základní vlastně pohled a zoom. To jsme si vlastně říkali, to je to Z-ko v těch dlaždicích. Pozor, tohle to není to XY, tohle to jsou opravdu GPS-ková souřadnice toho daného pohledu, to znamená tady středu té mapy. No a tady na té mapě vidíte, že tam je pouze marker, takže to je ta nativní komponenta, proto jsem to tady říkal, je to tečka marker, to je vlastně nějaký nativní objekt, nativní třída vlastně v té knihovně. Udám jenom polohu, přidám do mapy, do toho objektu a v tu chvíli on tam je. Jo? Nic dalšího tam není. To je ten nejjednodušší příklad, který jsem vlastně mohl ukázat, ale jde o to jenom, aby jsme se do toho dostali nějakým způsobem a ukázali si tu nativní komponentu. Jo, pardon, ještě tady jenom řeknu, co se toho týče, tak vlastně důležité je vědět, že vlastně to je každý JavaScriptový vlastní objekt, když ho vytvoříte, ten marker, takže se k němu musíte chovat tak, že prostě si sami případně musíte ho referencovat, změnit třeba tu adresu, teda tu GPSku, nastylovat a tak podobně. Druhá věc, podívám se na to rovnou, já to tady vždycky uvedu a asi to potom rychle přepnu na to sdílení. Jak jsem to povedlo? Tak jsem se zase zájemně vypl. Ještě jednou. Tak, jsme tady. A druhá věc je, pardon, podívám. Stáhnu si ještě ten odkaz jenom rychle. Ještě trošku daleko. Tady důležité, co třeba je na tomhle příkladu,
tak opět to začíná úplně stejně, nějaká inicializace té mapy. Vlastně jsem ještě pozor nezmínil, pokud si to budete rozbíhat u sebe, ten příklad, tak je nutný se na Mapboxu vytvořit token, vlastně je to zdarma registrace, pak si tam vytvoříte token, můžete si restriktovat, z jaké URL se tam můžete dostat a nějaké nastavení ještě další, co všechno může číst, jestli mapy nebo jenom nebo nějaké i datasety, co si připravíte a tak podobně. Tady se podíváme na to, jak pro tu mapu připravit to, ten set s tím zdrojem a s tou vrstvou. Vrstvu si opravdu představte, že máte ve Photoshopu jednu průhlednou vrstvu a do ní můžete něco teoreticky kreslit nebo přidávat. Jo. Takže my se podíváme na to, jak to funguje. Tohle je stejný příklad jako na začátku, inicializuju mapu, tohle to zatím můžeme přeskočit. Počkám na to, až se mapa načte, přidám zdroj, který řeknu mu nějaké IDčko, řeknu, že to je v GeoJSONu, já nevím, jestli jste s GeoJSONem trošku jako seznámený, nicméně to představte si JSON prostě ve specifickém formátu, tak, aby tam mohla být mapová data. Tady vidíte jednu ukázku například, jak vypadá takový JSON, který splňuje to, že je GeoJSONem. A na základě těch zdrojových dát, to je tady, já jsem schopen vykreslit nějakou vrstvu uvozovkách v tom Photoshopu, která zase má svoje IDčko. A protože už je to vrstva a už se nějak musí tvářit, nejsou to jenom data, tak já ji definuju podle jejího typu. Tady kreslím nějakou čáru, taky kreslím to, že má mít prostě konce, má mít kulatý. Když se ta čára lomí, tak taky to má být to spojení kulatý. A má se vykreslit tak, že je touhletou barvou, touhletou šířkou a touhletou průhledností. Tak, aha. Takže tady jsme si ukázali to, jak se pracuje vlastně jednoduše s tím, že si přidám zdroj a vrstvu. Důležité v tom rozdělení zdroje a vrstvy je to, že vlastně můžu použít jeden zdroj na x vrstev. Můžu si tady přidat znova tohle s jinými parametry a používat stejný zdroj. Je to optimalizace těch, aby se znova nemuseli načítat vlastně ta data. Jo, takže já si tam přidám ten zdroj třeba jenom jednou a používám ho xkrát. A druhá věc na tomhle demo zajímavá je, že se mi to podařilo nějakým způsobem rozpohybovat. A můžu to na chvilku pauznout. Tak. A to se potom děje úplně obyčejně v JavaScriptu. Tady se vlastně řeší to, že jsem to pauznul, to můžeme přeskočit. Tady je ta funkce na tu animaci. Co je důležité třeba vědět pro animaci, je používání Request Animation Frame funkce, která vlastně požádá ten browser o další možnost vykreslit si něco. Jo, takže se to neděje úplně tak, že prostě kreslím každých, dejme tomu 20 milisekund, ale tato funkce vlastně na toho browseru a on dle vlastního uvážení, v podstatě dle vlastního algoritmu řekne, jestli to prostě bude vykreslit za 15 milisekund ten další frame, anebo klidně až za 60, protože máte třeba zatížený počítač. Jo, takže tam ta proměna vlastně tam může být jiná. Proto se například tady právě počítá ten čas ještě. Ale tohle to už je zabíhání do velkých detailů. To jenom tady zdůrazňuji, že tohle je třeba klíč k nějaké jakoby optimálnější časově správné animaci. Tak, aby se vám třeba tady nějak nesekalo nebo neskákalo moc rychle a pak pomalejc. Dle výkonu vašeho počítače. Tak, vrátím se zpět. To byla ta animace. Co je dost zajímavé, určitě bych vyzběhnul tady 3D extruzi, to je vlastně možnost zobrazit ta data v 3D. Nemusíte používat jako vlastní data, lze vytáhnout i jakékoliv budovy, které tady jsou. Takže to si schválně můžete potom v nějakém jiném příkladu, ale tady je prostě jedna ukázka toho, že i tohle to vlastně v tom Mapboxu celkem pohotově funguje. Když se podíváme na to, jak to bylo vytvořeno, tak načetli jsme nějaký GeoJSON,
který byl polygon, to znamená nějaká vyplněná plocha, a měla svoje, a ta vyplněná plocha zároveň měla v nějakých svých vlastnostech v tom GeoJSONu v atributu, jakou má mít barvu, jakou má mít výšku. A to potom tady, ty atributy, můžeme získávat z toho, z těch zdrojových dat pomocí těch takzvaných expressions, a ty vlastně se pomocí tohohle toho get se vlastně to dívá do toho GeoJSONu. Asi se na ně možná můžeme podívat, aby bylo jasné, o čem hovoříme. Je ten GeoJSON a tady jsou ty properties. A pomocí toho get on se vlastně dívá do těch properties a je schopen nastavit vlastně pro každý ten objekt jiné vlastně parametry. Tady vidíte už ty koordináty, to je vlastně to, ty čáry, odkaď kam je ten daný polygon. To vidíte aspoň trošku dobře, ale nicméně, pokud vás to jakoby zajímá, jestli vás to hitlo, podívejte se na tyhle ty exemply a prostudujte si to. On nemá, opravdu nemá čas tady to nějak procházet do podrobna. Takže já tady vlastně trošku ještě poskočím. Můžete pracovat samozřejmě s těmi polygony i tak, že vlastně jenom vyplníte barvou. Tady třeba například státy, to asi ještě před volbou prezidenta, ještě to není zbarvený. A můžete samozřejmě poslouchat ten v tom prohlížeči, nebo respektive v tom kódu, jestli ten uživatel klikl a na jaký ten polygon vlastně klikl. To všechno samozřejmě jde. A na základě toho třeba můžete zobrazit tady pop-up, který si předá třeba informace o tom, jaký je název toho státu. Tohle to asi nemusíme procházet, tohle to určitě taky nemusíme procházet, jenom zajímavá funkce, je možný vlastně použít geolokačního APIčka v browseru, respektive v tom Mapboxu přímo, kdy vám to vyžádá o to zařízení GPSku. Je tam možný nastavovat i nějaký jakoby level té přesnosti. Stejně tak je možný používat APIčko na to vyhledávání. Zase upozorňuji, to je trošku jiná služba než ty mapy. To vyhledávání je vlastně APIčko ještě zvlášť, takže tam zase musíte počítat s tím, že tam máte nějaký jakoby, třeba počet requestů, které jsou zadarmo v tu chvíli. A zajímavý, co je na tom Mapboxu je, což vlastně třeba myslím není moc v nějakých jiných frameworkcích, je práce s tou kamerou. Takže vy jste tam celkem schopni velmi dobře, opět nazdílím obrazovku, velmi dobře jste tam schopni používat tu kameru a vlastně ji animovat. Takže pak dá se dělat z toho opravdu jako příkusy, až skoro jakoby nějaká hra by se na tom dala dělat. Dokonce existuje opravdu, když si to vyhledáte na internetu, narazíte na vytvořenou hru, že lítáte s dráčkem na... Přes mapu pomocí prostě šipek na klávesnici. Jo? Je ten fly vlastně taky celkem, mám pomalejší internet, tak se než se to stáhne, tak všechno. To je trošku taková nevýhoda, je lepší asi se pohybovat tak někde blízko, abyste měli načtení ty mapy, ale prostě jako opravdu celkem plynulý, teď na tady ještě navíc shareu screen, jo? Takže to nesmíte právě brát za bernou minci, ten výkon, ale funguje to velmi dobře. A tak to je tohle a ještě vám tady ukážu poslední demo, abychom se tady podívali, je to jeden příklad v podstatě, to je práce s tou kamerou, řeknete mu, jak rychle a kam má vlastně skočit, jo, to je, takže opravdu tohle to je velmi, velmi rychlý. Podívám se teď na ten poslední příklad, to je jako takový bonus, a to je to, jakým způsobem to ještě povýšit trošku dál. Zase zapnu šerování, abyste viděli ten kód. Tak. A tady vlastně zároveň pohybujete s tou kamerou a zároveň dokonce i přidáváte data. Takže když se tady podíváte, tak tady si někdo zaznamenal do GPSek svůj hike někde. A vy vlastně každou chvilku přidáváte body z toho hajku do té celkové linie a zároveň posouváte s kamerou. Nic jiného to není, vypadá to teda jako naprosto velmi dobře, řekl, podle mě, ale je to velmi efektní a zároveň, když se podíváte do toho kódu, tak ano, přidal jsem tam nějakou
nějakou svoji trasu, postupně tam přidávám další ty souřadice, takže se plní ta čára, ta žlutá, se prostě přidávají body a dál, takže vypadá jako, že roste dál a zároveň jenom posunu tu mapu do té poslední pozice. Tady se ještě všimněte, že to tady není řešený podle toho request animation frame, ale že natvrdo je napsaný set interval a vidíte, že když takhle je, takže to občas jede rychleji a občas pomalej, což je přesně to, že tady se to nezeptalo toho prohlížeče, jaký má mít FPS, a to FPS není v podstatě progresivní a snaží se být konstantní, respektive ten, to snímkování, a, ale prostě, jak to tady screenuju, tuše, jak tady zobrazuju tu obrazovku, můj počítač trošku tady se zapotil, tak tu chvíli to konstantní není, i když jsme se o to snažili a dělali jsme tady prostě 10 milisekund, jo? Takže to je třeba, ještě tady upozorňuji na takovou úplně, co s tím moc nesouvisí, ale souvisí víc s tou animací, tak to je jenom tip na to, jak potom zvládat ten čas. OK, tak tady zruším a podívám se zpátky, máme 40, takže to, jaké jsou limity toho, pardon, ještě si vypnu to zobrazení, tak, jaké jsou limity té mapy? Samozřejmě nemůžete nakreslit úplně miliardu bodů. Na to potom existuje ještě zvláštní hovna, která umí využít v tom prohlížeči nějaké jako grafický výkon toho vašeho zařízení, takže potom je tam schopno prostě dělat ty operace trošku líp a vykreslovat víc optimálně. Tak tady vidíte třeba nějakých 140 tisíc jako bodů, které mají různou hodnotu a zobrazení je v 3D různé vejšky. Tak to je knihovna DeckGL, která vám vlastně na ten mapbox přidá další svoji vrstvu, která to ale řeší s pomocí nějakého grafického výkonu vašeho zařízení. Co ještě tady je zajímavý, tady je o tom celý článek, když se pohybujete pod, dejme tomu, nějakých 50 tisíc bodů, třeba chtějí si to zobrazit, tak se dá ještě v rámci toho mapboxu optimalizovat to zobrazení a to je samozřejmě třeba body zhlukujete, to je ten clustering, nebo používáte právě to, že třeba zobrazujete narázicky jenom jednu sadu, používáte server, který vám posílá jenom to, co zrovna vidíte a tak podobně. Protože o tom celý článek asi nemá smysl jako ho opakovat. Takže tady my jsme třeba používali ten DeckGL v Karlíně v Praze, byl projekt nějakých chytrých lamp, který vlastně zároveň sbíral Wi-Fi zařízení, respektive komunikoval se sílou Wi-Fi signálu od kohokoliv, kdo tam prošel s nějakým zapnutým zařízením. A nějakým způsobem odhadoval, kudy jde a kam. Jo? Samozřejmě to bylo jako anonymní, ale bylo to jenom takový testovací provoz. Takže to je vlastně takový vizualizace, kde chodí vlastně ty lidi a je těch dat docela hodně a zároveň se to mění každou chvilku, takže na to dobrý, když se použije ten grafický výkon. Co se týče práce s daty, tak na to máme dva přístupy, které používáme u nás v Praze, a to je takzvaný Turf.js, což je zase JavaScriptová knihovna, která umožňuje cokoliv s těmi daty udělat. A já pro vás mám připravený úplně super krátký demo toho, že vlastně nepotřebujete zrovna k tomu JavaScriptu vůbec nic, než váš prohlížeč. Takže když se podíváte na Turf.js, otevřete si konzoli vašeho prohlížeče, tak vy jste schopni vlastně už teďko, jestli se na to zrovna díváte v prohlížeči, tak si můžete to otevřít tu stránku a klidně pracovat s mapovými daty. Hned, nepotřebujete vůbec nic. Vidíte, že mi to je prostě základní funkce na vytvoření GeoJSONu jednoho bodu. Jo? Můžu si vytvořit druhý, 50. Můžu spočítat distance mezi těmahle dvěma bodama. Je to nevložil, takže to tam musím napsat dvakrát. Počítal mi to, že to je 71 km mezi GPS-kou 1450 a 1550. Tady nebudu to ukazovat všechno, ale prostě je tam prostě plno funkcí, se kterými si pro nějaký základní mapový operace úplně v pohodě vystačíte. Tady jedna zajímavá věc. Kruh GeoJSONu nikdy neuděláte, vždycky to bude soustava bodů. To znamená, tady třeba právě potřebujete třeba precision steps tady,
je v options, kolik vlastně bodů to má mít. Jo, když si vám vyhovuje kruh takovýhle, tak si ho takovýhle teď nechte. Tak, jenom je to takový tip na JavaScriptovou knihovnu, kterou fakt můžete využívat i hned. Co se týče nějaké optimalizace těch výpočtů, tak ještě existuje tak knihovna, která se jmenuje vtipně Levné pravítko, a tam zadáte, je to omezení v tom, že musíte zadat, na jaké jste zeměpisné šířce, a on to potom počítá nikoli podle těch složitých vzorců pro výpočet s tím geoidem, ale prostě jenom pomocí Pythagora. Takže tam potom se můžete řádově časově dostat plně někde jinde. Ale je to samozřejmě omezení na to, že se dostáváte na nějaké prostě erroru prostě ve výpočtech. Pokud by vás nezajímal JS, ale chcete SQL, tak pak bych doporučil PostGIS. Nejrychlejší start je tak, že si stáhnete PostGIS s Postgresem v Dockeru a podíváte se na tuhletu adresu, která je asi devátým krokem jejich dokumentace, kde máte prostě nějaký základní geometrie, a doporučil bych k tomu aplikaci Dbeaver. Tady vidíte ten screen z Dbeavera. Já jsem si stáhl tohleto, ten Docker, pustil jsem si tam ten image, nahrál jsem si tam jeden ukázku nějakých základních geometrií, a v tom Dbeaveru máte možnost i právě rovnou zobrazovat ty data a vlastně s nima pracovat, dělat si SQL rovnou, vidět, jak to vypadá, a vlastně dělat to samý operace, a dokonce mnohem víc. Kdybych měl říct, co je lepší, tak my používáme tohle v Praze na výpočet zpoždění u autobusů, protože tu aplikaci máme hodně psanou jako JavaScriptovou, a databáze je pro nás jako jenom jako úložiště dat, nikoliv jako nějaký procesorový prvek v té architektuře, takže tam počítáme v JavaScriptu, ale když jsme třeba připsali nějakou podkladovou mapu na dopravní data, tak těch dat bylo prostě obrovské množství, nijak jsme je procesovat nemuseli, potřebovali jsme se jenom vlastně poskytovat dlaždice, takže jsme vyšli z nějakého projektu tady otevřeného minimal MVT v Pythonu, který nám vlastně ty data jenom krájel do těch dlaždic a poskytoval do mapy, do mapboxu. Takže vlastně obojí jde, a samozřejmě to bylo nutné, aby jsme měli PostGIS v tuto chvíli. Jo. Tak, takhle vypadala ta aplikace, to byla interní aplikace, tak si moc nehorníte nos nad UXem. Bylo to o tom, jak zobrazit zároveň waste data, zároveň data prostě z dalších detektorů a tak podobně. Ale používali jsme právě na to třeba ten PostGIS a ten Flask. A tohle je ukázka z toho, že prostě nám chodí někde autobus a my počítáme zpoždění pro každou tu jeho pozici mezi zastávkami. To je vše. Já jsem musel malinko ten konec zrychlit, tak se omlouvám. Snad nicméně ta přednáška samotná měla být o tom, že vás třeba něco jakoby zasáhne, něco si řeknete, je to zajímavý, tak si to prozkoumám dál. Nikoliv to, abych vám tady všechno vysvětlil. Takže doufám, že se vám to aspoň i tak líbilo. Máme snad pár minutek aspoň na nějaké otázky. Já se omlouvám, se na ně nemohl reagovat rovnou, tak pokud to tady máte, tak... Já jenom technicky do toho vstoupím. Naštěstí nám nedýchá teďka na záda jiná přednáška, je tu obědová pauza, takže ty dotazy můžeme protáhnout, nebudu to usekávat, což bych už normálně dělal. Takže pokračujeme s těma dotazama. Jo, dobrý. Fajn. Super. Takže se tady dívám teda na dotazy, tak já se zkusím jenom projet za mapy.cz a Google Maps iframey. Mapy.cz mají ještě tu výhodu, že oni jsou opravdu úplně zadarmo. Jo? Pokud tam potřebujete zobrazit jeden bod, tak jestli to teda teď vždycky mi můžete samozřejmě přerušit. Já jsem se na to díval třeba před možná půl rokem, jo? Takže se to mohlo změnit. Ale myslím, že mapy.cz, když si embedujete tu mapu, tak ta je prostě komplet zadarmo. Vůbec vám nepočítá žádný requesty. Možná vás někde můžou zabanovat, že mají v podmínkách to, ale v podstatě to tam není, jo. A Google mapy naopak ten pricing trošku zvedli, co jsem slyšel před rokem. Já ty Google mapy vlastně jsem moc nepoužíval, právě protože tam opravdu mají nějaké to omezení celkem měli vždycky, pokud to nebyla úplně statická mapa, pokud to bylo prostě něco tam z obrazu. Takže Google mapy byly drahý, a mapy.cz zase jako nemůžou tam zobrazovat nějaký jako pokročilý ty data, jako třeba ještě Mapbox jsem nezmínil, je tam třeba ta heatmapa, třeba, která vám rovnou vykresluje prostě to, že počítá mezi dvěma body a mezi jejich hodnotama, tak vám prostě spočítá, vykreslí to prostě do té heatmapy, jako znáte prostě z předpovědi počasí, srážky nebo něco takového. Takže to třeba ty mapy CZ jako nemají, ale mají třeba ty markery,
a v pohodě, klastrování mají třeba taky, takže tam jako no, takový ty základní zobrazování bodů na mapě asi v pohodě, možná i polygony tam mají a je to zadarmo, takže jako bych to úplně nezahazoval. Ještě tam jedna věc, mapy CZ, jestli se nepletu, tak stále používají rastrový mapy. To znamená, že se vám ty dlaždice stahují jako PNGčka třeba a ne jako vektorový data, což trošku může mít nějaký, má to dvě věci, na, ani na tu velikost už tak ne, tak oni to dokážou kompresovat asi dost dobře, ale co je třeba jedna věc, že ten zoom prostě je jako skokový. Jo? V těch vektorových map si můžete podívat, že prostě ta linie je daná dvěma bodyma a může se to zoomovat do nekonečna v podstatě, u toho rastru to nejde, takže se to musí jako vystřídat ten zoom za jiný ten. Pak tady vidím obdobný stack od Kokanteku, maputník analytici. Zvažovali jsme to, že bychom si ten mapbox rozjeli sami s těma OpenStreet mapama, že bychom ty OpenStreet mapy si jako hostovali sami. Jo? To jde vlastně, dá se stáhnout třeba jen to, co vás zajímá, nemusíte stahovat celou zeměkouli. A vlastně si to nicméně, jako ten mapbox, jako my jsme tam vůbec, my jsme třeba, co se týče těch počtu requestů, jo, co tam jsme schopni udělat, tak my jsme třeba na 10% a to už jako máme i aplikace, které jsou třeba nějak venku a chodí tam třeba tisícovky lidí, jo. A stejně prostě jsme to jako v podstatě jsme to zvažovali, ale na druhou stranu jako nic nás toho nikdy nedonutilo, jako dělat nějakou práci navíc, takže tak. Zmíním nativní použití v aplikaci Pure Maps. Neznal jsem, děkuju, podívám se. Neviděl jsem Pure Maps. Offline data na zařízení, stejný, asi stejný případ, neznal jsem, zajímavý. OK, tak to jsem si prošel. Tak jestli ještě k tomu máte, můžu se k něčemu vrátit, ale jako zároveň vás tady nechci jakoby nutit bejt, už máme 6 minut po, tak kdybyste ale vás něco zajímalo, rozhodně mě můžete kontaktovat případně i jako potom na mailu nebo kdekoliv. Hodil jsem tady pár odkazů. Naše datová platforma v Tapreská je open source, takže to na GitLabu můžete vidět, jsme na GitLabu teda, ale tady máme takovou celkem pěknou dokumentaci, bych řekl. APIčko, který máme jako pražský data, tak to taky inzeruju. Web máme takový trošku, tam se musím nepochválit malinko, to nemáme zatím úplně tak vyladěné, ale jestli to chápu dobře, tak tady osazenstvo, no tady publikum spíš ocení jako věci techničtější než nějaký biznisový záležitosti od toho okolo projektu. Ale rozhodně jako jsme otevření tomu, kdybyste něco se to chtěli dovědět, tak nám napište. Výpočet trasy, Mapbox má ten, tu navigaci, kde tam, já jsem to používal jenom opravdu, že jsem si jednou zkusil, nebo párkrát jsem si zkusil načíst v Praze jako pěší trasu, takže otázku na toto omezení těžké dopravy trochu pochybuju, že by to tam bylo. Myslím, že to je asi součástí jiných dat, asi i placených třeba, jestli to mají nějaký ty mapy, ale takže to nevím. Trasu rozhodně počítat umí, ale to umí i jakoby jiný služby. Těch služeb je docela dost na to, třeba na geokodování už vůbec, tam jich je jakoby hodně a na ten výpočet trasy taky jich je víc. Jo. Dokonce samozřejmě jsou projekty, které si můžete stáhnout a počítat si to sami. Ono to zase na druhou stranu jako není zase tak strašně brutální jako raketová věda, tak prostě jsou tam nějaký trasy možný a vy spočítáte tu dílku, no, tak záleží na tom, jak to potřebujete rychle a no. Ale ty data s těmi parametry silnic si myslím, že to je opravdu jenom, že to je, že to bude nějaký placený podklady, podkladové mapy. My jsme třeba v Praze teď děláme s těma dopravníma datama, to znamená, řešíme, kde jsou zácpy, kde jsou nějaké rekonstrukce, takže furt nějaké linie, kde se něco s nějakým atributem děje. A tak ty podkladové vlastně sítě, to jsou vlastně docela ještě neotevřený data, celkem bych tak jako řekl. Takže jsme je sice získali, ale získali jsme jako Praha, jo. Valhalla taky neznám. To je super, že se dozvím taky plno věcí sám, jo. Proto to mám rád, tyhle přednášky. OK. Já si myslím, že už před toho jen tady jsem, tak nevím, jako ještě tady čekám klidně na dotaz, ale zároveň mám klidně popřeju dobrou chuť k obědu. Jo, já bych tohle podpořil, kdo chcete, říkám, nejsme teďka úplně tlačení, že
bychom museli vystřídat mikrofony. A to, co mám radost, vidím tady podle jmén lidí z Open Street Community, takže i proto tady ta debata je docela plodná, když to tak sleduju. Jo, já musím říct, já se to tady rovnou otevírám pro lížeči, protože je to samozřejmě zajímá, jo, jako to je všechno, co jsme jakoby nějakým způsobem našli, a je to tak, že jsme buď někde něco viděli a zatím jako nám to vlastně vyhovuje tak, jak to je, ale neříkáme, že, a tady jsem to i nějakým tom slajdu říkal, ty use cases jsou prostě tak, jaký jsou, jo, je to reálný use case, není to to jakoby nejlepší, to bych si jako nedovoloval říkat, že to je to nejoptimálnější řešení, ale prostě jako relativně nám to funguje, takže je to, může to být jako inspirace. Dobrá. Tak můžete zkusit ty mikrofon, zkoušel jsem ho zapnout, zatím to nikdo nevyužil, ale měl by být teďka aktivovaný u všech, respektive k dispozici. Snad ještě tady ty Open Street komunitě, ta se každý jako obrok účastní tý naší konference Open All, že tam mají jedno svíte, jeden svůj celý blok, jako téma, druhý rok to pořád jako samostatnou konferenci. Takže když se budete dívat třeba na nějaké naše záznamy starší nebo na jejich, tak tam tohleto tématiku najdete docela podrobně. Jo, ještě teda, jako já třeba zmíním brněnská, že jo, firma Clearmap, s tím měli loni na přednášku na Open Alltu, tak na který jsem byl, tak vyřeší hodně právě třeba ten processing a to, že prostě opravdu jako zadání mapový, to znamená, kde mám si otevřít pobočku na základě různých parametrů, který si sám nadefinuju. Takže ty jsou docela jakoby schopný, vlastně co vím, a i se na ně potkáváme na nějakých jako workshopech v Praze. Takže ty vlastně jsou třeba zase nástrojem českým, teda pro nějaký ten processing dat, ale já sám jsem s těmi nástroji nikdy nepracoval. To jenom tak vlastně inzeruju i to, co máme vlastně tady u nás za humny. Takže i to je možný třeba využít případně. Já si dovolím ještě teda jednu otázku, spíš na konkrétní aplikaci. Máte na nějaké řešení pro simulaci dopravní zátěže? Takový to klasický, někde se dělá rekonstrukce ulice a teď je spousta chytrých hlav, která říká, to město to udělá úplně debilně. Tak aby se dalo ukázat do veřejnosti, ale to fakt bylo promyšlené, když jsme zavřeli tuhle ulici a tuhle otevřeli. Máme to, dělám si spíš v tuhle chvíli nějakou rešerši, protože vím, že v Plzni mají takový nějaký podobný mapy. My u nás máme dopravní experta z dopravky přímo, ale jsme spíš ve fázi zatím toho, že ty data jako analyzujeme. To jsme si zaměřili na ten Waze, ten zatím právě nikdo jako moc nepoužívá, protože zároveň nikdo s těmi datama nepracoval, takže nikdo se na ně pořádně nepodíval a neuvěřil to, jestli to tady jako je vlastně lepší, než to, co třeba máme z jiných projektů. Uvedu, že třeba na ŘSD, to je Ředitelství silnice a dálnic, tak mají projekt, kdy prostě jezdí opravdu, mají nasmlouvanou nějakou flotilu aut, nevím, že by měli vlastní ty auta, ale mají vlastně data zveřejní v autech a měří vlastně tu průjezdnost. Takže my tam spíš se zabýváme v tuto chvíli ověřování toho měření současného stavu a ověřování jako například dat z jiných systémů nebo úplně z jiných aplikací, právě třeba z toho Waze, toho komunitního sběru. Ale tu si do té simulace jsme se ještě nepustili nikdy. A nicméně jako docela je to zajímavé, jako, že si myslím, že to bude pokračovat, jakože vznikne nějaký projekt, jo, ale opět nemůžeme být úplně iniciátory my, protože my jsme, když to tak řeknu, jenom datová platforma, trochu jakoby vlastně hloupá v tom smyslu, že pokud někdo sem nepřijde a nechce řešit nějaký case, tak my jako nebudeme dělat v úzovkách nic, jo, teď on to přehání úplně do absurdna, ale jsme jako nějakým nástrojem pro to, aby jsme spojovali ty městské společnosti a to know-how jako nějak si předávali dál, ale jsme schopni úplně za někým přijít a vlastně dělat, potřebujeme vlastně toho klienta, no. Takže zatím pro třeba to technickou správu komunikací a vedení Prahy, magistrát, tak zpracováváme ale ex post nějaký analýzy toho, co se naměřilo, když se něco dělo, třeba při uzavírce nějaké ulice, nikoli v tu simulaci zatím. Děkuju.
Tak zdá se, že máme pravé poledne a v tu chvíli vypadá už na ticho z pléna, takže přeju všem příjemný oběd, protáhněte se, aspoň tady u mě svítí sluníčko a si budeme pokračovat od jedné hodiny dál. Tak jo, tak já vám ještě jednou děkuju a přeju dobrou chuť, pokud právě obědváte. Hezký ukončení. Tak jo, mějte se, naschledanou.